Ahoj lidi, už máme merch. A ten merch, to vám povím, to je taková paráda. Budeme se takhle vydat, panikyně. Není, že to má tady hezké logo, klokanku, hezký barvy, nápis, ale má to i vyváda. Rukávy z toho nejpohodlnější látky. A vnitřek je takový jako chlupatoučky. Teď se budeme bavit o dalším produktu, což je tričko. Tady zase potisk. Na rukávu zase úplně nejlepší značku. A ze zádu zase ten nejlepší. Kalhoty. Mají úplně super, super kapsy. Mají tady zase to nejlepší logo, co jde. Kalítku má taky tu a vnitřek je zase z toho úplně nejlepší materiál v černém světě. Máme ten nejlepší merch. A hlavně ty ceny jsou nízký jako moje opinka, takže kdybyste si tohle chtěli koupit, tak nás tím extrémně podpoříte a dáte mi najevo to, že nás máte rádi. A jenom pravý OGs budou mít celou tuto setup. Celou. Takže buď se mnou OGs a s náma, že má naše rybí parta. Rybáří parta se tvoří, baby. Pardon, protipravdní jsou. Teď jsi dneska vzal celý záběr, vola.